Samozřejmě myslel jsem si, že všechno je úplně v pořádku a já jsem úplně prostě báječnej a jsem úplně skvělej a já nevím co všechno. Doslova jsem hvězda, že? A ono to tak nebylo. A přineslo mi to následně spoustu kotrmelců životních a tak. Ale no, bylo to krásný, natočit film bylo samozřejmě krásný. Ten film se povedl, byl úspěšný. To člověka samozřejmě těší, když prostě vykoná nějakou práci, za kterou ho jiní chválí. To vždycky potěší. Na tom není nic špatného. Ale je teda pravda, že já jsem asi v té pubertě jsem to trošku nezvládal, ten úspěch. Co jste prováděl? Říkal jste, že vám to přineslo spoustu kotrmelců, vím, že tam byl nějaký vyhazov ze školy. No přesně, přesně. Ta role se vám tak vrila do hlavy, začal jste se chovat jako ten Vicky? No, to tak asi úplně ne, ale žil jsem v nějaké společnosti, v nějaké sortě lidí, ne společnosti, ale v nějaké sortě lidí, kteří prostě vymetali večírky a vymetali diskotéky a takovýhle. A tak jako jsem si bezuzně toho života užíval, což samozřejmě se muselo někde odrazit. Že? Když člověk jako věnuje upře svoji pozornost někam, tak jiná část jeho života tím trpí. Takže tím trpěla samozřejmě škola, školní docházka, takovýhle věci. Takže to nakonec skončilo tím, že jsem opakoval ročník a protože jsem nedokázal prostě sebrat rozum do hrsti v té době, tak nakonec mi z toho gympu je vyhodili. No. Možná, že ten nějaký ten zlom, aspoň částečný zlom, nastal vojnou vlastně, nebo spíš návratem z vojny. Protože jsem se vrátil z vojny a najednou jsem vůbec nevěděl, co dělat. A to bylo takové, jako asi někdy po té vojně prostě jsem začal přemýšlet, co se sebou a začal jsem se nějak trošku v tom životě orientovat. No. Já bych se možná ještě chvíli zastavila u té vojny, protože ta u vás neměla takový úplně standardní průběh, byla provázená problémy. Vy jste byl dokonce obviněn a dokonce i odsouzen za údajnou šikanu. Já se musím přiznat, že to nebylo nic údajného. To jako nemá cenu po těch letech ze sebe dělat disidenta. V tomto případě jsem rozhodně jim nebyl. Ta vojna byla nestandardní, protože když jsem byl odvelen na 2 roky jako velitel tanku, takže jsem byl v nějaké podůstojnické škole, tam se mě udělali velitel tanku, pak si mě nechali v té podůstojnické škole jako instruktora velitele. Pak mě tam degradovali, strčili mě jak kefalína na pridružené rolnické hospodářstvo, PRH, pridružené rolnické hospodářstvo, protože to bylo v Humenném. Tam jsem měl na starosti jednoho romského spoluobčana a 7 čuníků, který tam byli na černo. Ty si tam pěstovali ten velitelský sbor, protože měli zakázaný to provozovat kvůli hygienickým podmínkám, který tam měli, což jsem ve finále teda odhalil taky. Já jsem tam furt odhaloval nějaký věci, jakože jsme třeba 3x v týdnu měli baraninu, tedy skopové, ale no, náležitě smrdící a tlusté, ne tlusté, ale tuhé, tedy ze starých baranů. A přitom v účetních knihách útvaru bylo hovězí, že jo. To tam jako se takhle vexlovalo ve velkým poměrně. A furt se mnou byly nějaký problémy a byl jsem poměrně velkým trnem v oku na tom útvaru. A ty gumy tam po mně šly už jako velmi výrazně. A takže já jsem musel nějakým způsobem se bránit a jediná možnost mý obrany bylo mít jako skvělý výsledky ve výcviku. A z toho nakonec vznikly věci, které z toho vznikly. A nemá cenu tvrdit, že jsem se žádný šikany nedopustil. Dopustil jsem se jí. Dneska zpětně, když se na to dívám, tak to vůbec nechápu, nerozumím tomu, stydím se za to a říkám si, jako proč jsem se na to nevykašlal, co tam prostě ty 2 roky se dají prostě vydržet.
tak bych se holt nepodíval domů, že jo? Tak by mě pustili jenom na tu dovolenku, takzvanou. Tak bych byl dvakrát za rok, nebo dvakrát za dva roky bych byl na 10 dní doma a hotovo, že jo? Tam jsem se nemusel angažovat a o něco se snažit. Ale bohužel jsem asi takový, že prostě jdu hlavou proti zdi věčně. A to mě dostalo do situací, kdy prostě už mě vlastně nezbývalo nic jiného, než být trošku ne tvrdší, ale tvrdej na své podřízené. A pak jsou ty hranice už velmi lehce překročitelné do nějakých věcí, které už jako nejsou v pořádku. No. Takže já jsem byl obviněn z věcí, které jsem nikdy neudělal. Dokonce mi je jednoznačně prokázali, že jsem je udělal, přestože jsem je neudělal. A odsoudili mě na 10 měsíců nepodmíněně, ale protože jsem byl vlastně už mimo vojenskou službu, protože soud proběhl, nebo odvolací soud proběhl až poté, co jsem byl propuštěn do civilu, tak už jsem přináležel do civilního vězení, takže jsem byl zavřen tady na Pankráci a vlastně do toho přišla amnestie. Vy jste si odseděl z těch 10 měsíců pouhých 19 dní. Jenom 19 dní. Ono je to jenom 19 dní, ale já si ani to moc neumím představit. Jak je člověku, když stojí přes tou branou a teď ví, že ho tam zavřou a neví, že ho po 19 dnech pustí? Já jsem v tom okamžiku si myslel, že to je za prvé konec světa a dlouho jsem si myslel, že to bylo 19 nejhorších dní mého života. Pak teda bohužel jsem zažil ještě horší, ale je to peklo. Mně bohatě stačilo těch 19 dní na celý život. Co to s člověkem udělá, notabene s člověkem, který byl zvyklý na to výsluní? A myslel si o sobě, že je hvězda a najednou je mezi kriminálníky, dostane mundur. No, to je zajímavý. Tam to totiž bylo jinak. Právě ty kriminálníci byli ty, kteří mi pomáhali. A ty bachaři po mně šli. Ty se chtěli vyšvihnout na tu hvězdu. Navíc jsem nastoupil v době, kdy reprízovala Česká televize Třetí patro, kde jsem měl velkou roli, a nastupoval jsem den poté, co zreprízovali Sněženky a Machry v televizi. Takže oni se na mě strašně těšili. Takže já jsem tam, ku podivu, tam při tom nástupu jsme byli nějakým způsobem rozdělený na dvě směny a vlastně zanášeli jsme jídlo na ty uzavřené oddělení a myli jsme prostě podlahy a uklízeli v celém kriminále. Jo. No a bylo to rozdělené na dvě směny. Jedna vstávala snad ve 2 nebo ve 3 ráno a měla ty ranní až zhruba do oběda a druhá nastupovala po obědě a dělala to do 10 nebo do 11 do večera. A já jsem byl ve dvou těch směnách, v obou, těch 19 dní. A právě všichni ty kriminálníci, tak ty se o mě starali. Ty mě tam vlastně jako udržovali, když řeknu, při životě, ale za všechno se tam platí. Nebo platilo v té době. Ale mě přidali jídlo, protože věděli, že dostávám tak za uši, že bez toho jídla to neustojím. A ty kuchaři mi sami od sebe to jídlo přidali. Zadarmo. Ty lidi, s kterými jsem byl na cele, tak mě v okamžicích, kdy bylo volno, tak mě strčili pod postel, abych aspoň chvíli mohl spát. A hlídali, aby mě nikdo nechytil u toho, že spím. Byl tam člověk, který my, pokaždý, když jsme se vraceli do cely, tak první, co bylo, tak on, protože to znal a já jsem to neznal, tak prohlídl mojí postel. Z mý postele vytáhl karty, který se tam nesmějí. A v té celi nikdo nebyl. To znamená, že je tam museli podstrčit bachaři, který v zápětí přišli na nějaký filcung tam, jak se tomu říká. A jako čekalo, a přišli tam najít ty karty v tom mým kavalci, za což bych byl trestán. A všichni tyhle ty jakože kriminálníci, tak ty mě právě bránili, vzali mě mezi sebe a udělali kolem mě takovou clonu, abych to jako vydržel. Jo. Co to s člověkem udělá, taková zkušenost? Jak moc vás to změnilo těch 19 dní? Hodně.
asi i mý nějaký hodnoty to někam posunulo, že už takový to prvoplánovitý odsouzení těch lidí, ty jsi kriminální prostě a nazdar. Houby jako víc hledám v tom, co zatím je. Za prvé, za druhý to poznání té malosti a té bezmoci těch mocných. Protože oni tam byli naprosto králové, ty bachaři všichni, že jo. Ale jak vlastně jsou hrozně malí a jak jsou bezmocní v té své ubohosti. To je jako velmi zajímavý. Ale co bylo pro mě vlastně v důsledku nejhorší, to byla paradoxně, nebo ne, paradoxně, možná, že to někoho třeba i rozesměje, jo, nebo bude říkat, na co si to hraje. Ale pro mě byl nejhorší pocit ztráty těch občanských svobod. Dneska už to není, že jo? Dneska se volí i ve vězení, jestli se nemýlím. Ale tenkrát najednou ten člověk nebyl občanem této republiky. Byl něco jiného. A to na mě vlastně psychicky doléhalo nejhůř. Jako ty fyzické útrapy, které kolem s tím byly nějakým způsobem spojený, ten psychický nátlak od těch bachařů, to bylo určitě hrozně nepříjemný a bylo to těžký zvládat, ale s tím mi zase pomáhali právě ty kriminálníci v úvozovkách. Ale vlastně nejhorší, co na mě nejvíc působilo, byl ten pocit té ztráty těch občanských práv. Do vězení si lidé posílají proto, aby se polepšili, pokud to jde. Myslel jste během těch 19 dní na to, proč tam jste a že jste neměl šikanovat? A nebo ve vás tohle vůbec neprobíhalo, tyhle ty úvahy? Vůbec to ve mně neprobíhalo, protože na to nebyl čas. O tom jsem přemýšlel v dalším průběhu života, samozřejmě. Ale až poté, co jsem vylezl ven. V tom okamžiku tam jsem se soustředil jenom na to místo a na to nějaké přežití tam. Jo. Jako přežití v úvodovkách, tam o život nešlo. To nemusíme nějak zveličovat, přehánět. Ale tam vůbec ne, samozřejmě, že ne. Vy jste před chvílí říkal, že když jste byl ve vězení, tak jste si myslel, že to bylo 19 nejhorších dní vašeho života, ale později, že jste zažil i mnohem horší dny. To bylo v době, kdy jste tragicky přišel o bratra. No, přesně tak. To se nedá popsat. Co se stalo? Můžeme se o tom pobavit? Nevím, jestli složitá, možná, že naopak jednoduchá věc. Bratr byl nemocný, psychicky vlastně nikdo pořádně neví, co mu bylo, to možná vědí lékaři. A tu svoji chorobu prostě nezvládl a nakonec páchal sebevraždu. A já jsem se to dozvěděl de facto v den mých narozenin a měl jsem tu obrovskou výhodu a čest, že jsem to mohl oznámit naší mamince, což bylo to bylo hodně silný okamžik. To byla velká hrůza. No. Byla to velká hrůza, ale možná, když se na to podíváme jinýma očima, tak možná bratr prokázal obrovskou sílu. No, já jsem jako každý člověk, asi jsme smrtelníci a přemýšlíme o smrti a přemýšlíme i o sebevraždě. A probíráme si ty možný pocity a jak by to asi a co ten člověk, nebo minimálně o tom přemýšlíme, když o tom někde slyšíme nebo čteme nebo to vidíme v televizi, že se něco takového stalo, popřípadě se to stane v okruhu nějakých našich známých. Já jsem si vždycky, jsem si jako říkal, že to je vlastně projev obrovské síly vzít si ten život. Možná, že to je projev obrovské síly vzít si ten život, když to dělám pro něco. A mě teďka nenapadá jiný lepší příměr.
doufám, že to nebude zneužito a převrácena má slova. Ale pouštní liška, německý generál, pamatujete si na jméno, teď mi vypadlo samozřejmě. No, liška pouštní po atentátu na Hitlera za ním přišli, protože zjistili, že byl spojený s tou atentátickou celou větví a dali mu na výběr, že buď bude odsouzen a popraven, anebo že může spáchat sebevraždu a že bude pohřben a se ctí a nebude do toho zatažen a tedy do toho nebude zatažena rodina. Možná, že v takovém okamžiku je to velká síla, když ten člověk to dokáže. Ale jinak považuji sebevraždu za poměrně nedospělou věc, takový jako srabáctví, útěk před tím problémem a po mně potopa. Měl jste na práchu vztek? Ne. Vztek jsem na něj nikdy neměl, ale vzhledem k tomu, co to v důsledcích jako jeho sebevražda přinesla, tak si myslím, že to on to asi považoval za jediný východisko a mě to ponaučilo, že to není východisko v žádném případě. Že je potřeba se prostě s problémem prát. Já samozřejmě nevím, v jakém stavu byl, myslím, tedy duševním rozpoložení a vzhledem k jeho nemoci, to mám na mysli, ne, že byl zoufalý třeba, že nevěděl kudy kam. Tam šlo opravdu o nemoc duševní. Takže nevím, do jaký míry jeho nějaký vnitřní hlasy vedly k čemu. Tedy v tomto případě k té sebevraždě. Ale spáchat sebevraždu jako při smyslech považuji vlastně za srabáctví. V důsledku je to srabáctví, protože ublížíte všem. Jenom vy ze sebe sejmete veškerou zodpovědnost a přenesete ji na někoho jiného. Takže nepovažuji to za nic světoborného, sáhnout si na život. Helejte se, popularita. Co to je, že o vás někde píší? Záleží na tom, jak o vás píší. Když o vás někde napíší hezky. Pro nás, pro herce, je to vlastně jediná forma pochvaly za tu práci, kterou odvádíme. Kromě samozřejmě finančního ohodnocení, který není nic moc. Je jedno. A když mě někdo říká třeba, mohli bychom si s váma udělat fotku, a já říkám, samozřejmě. A oni vás tady všichni otravujou, že jo, my jsme taky otravní. A já říkám, nejste otravní, pojďte, uděláme si fotku. Protože, proč si se mnou chtějí udělat fotku? Protože mě někde viděli, protože si mě od někud pamatují, protože si mě pamatují asi proto, že se jim to líbilo. To znamená, že i moje práce asi tam nebyla tak úplně špatná, takže je to vlastně pochvala za tu práci. A pochvala vždycky potěší. Jasně, tak takhle bych si třeba dovolil vysvětlit nějakou popularitu. Ne, že by můj život na ní stál, ale samozřejmě, že je příjemná. Protože je to v důsledku vlastně pochvala za nějakou práci, kterou odvádíte. Když je to práce, jako mám já. Nebo jakou se snažím dělat. Potlesk v divadle. Znám kolegy, kteří jsou na potlesku. Úplně závislí. Že jsou schopní prostě do skomírajícího potlesku, když už ty lidi by chtěli odejít, ještě vběhnout jednou na jeviště, aby je ještě jednou roztleskali. I s takovýhlema jsem se setkal. To nemám třeba. Jako já po tom divadelním představení už jsem takový jako unavený. Samozřejmě poděkovat se divákům za jejich potlesk je součást představení a je to slušnost od nás, od herců, jít se poklonit. Ale že bych tam jako nutně musel ještě zatleskejte.
Jako tuhle tu potřebu nemám. Nejsem na tom tak závislý. Tehdy nejsem závislý ani tak strašně na té popularitě. Taky se o mě tak moc nepíše, protože nikam moc vlastně nechodím. Nejsem ten vymetač těch večírků, to už mám dávno za sebou. Byly éry, kdy jsem prostě chtěl být všude, že už na to kašlo. Pro mě nejdůležitější v tom životě žebříčky, samozřejmě já tady mluvím o žebříčcích, jak je má člověk srovnaný, to vydrží vždycky 3 měsíce a pak zase sklouznu k tomu, že chci nový auto. To je ale normální, to je běžný. Ale, co je pro vás takovým synonymem toho štěstí, když si řeknete, tak to je ono, to bych chtěl? Jako, já vím, že to možná opět zazní jako nějaký kliše nebo banalita, ale mít 2 synové, to je to nejvíc, co mě v životě potkalo. Tomu se prostě nic nevyrovná, že? To je báječný. Když jsme na horách, lyžujeme a ty kluky to baví a jde jim to, nebo jim to nejde, nebo cokoliv jiného děláme a jde jim to, nebo jim to nejde a se na to dívám. A to jsou ty pocity toho štěstí. Když prostě unavený večer se ke mně přitule jeden zprava, jeden zleva, když jsme někde prostě takhle, jako, že spíme spolu v jedné posteli, tak se ke mně jako přitulej. To jsou ty nejkrásnější okamžiky, to je to, na čem jsem závislý, ne na popularitě. Popularita fajn, úspěchy v práci fajn, ale nejvíc jsou pro mě ty děti.